a do arény nám vstoupí poslední hřebec dnešního lotu, pořadové číslo 18, reprezentující pevnou Zangrzajde Karáči from Second Life Z. Zbraní chovatele Thierry Hendrixe z Belgie, majitel Michal Voček z Jibřina. Míry 166, 175, hrudník 180, holeň 21. Ve hřebci se kombinuje světová vynikající krev. Otec Kanan, stojící na špici žebříčku plemeníků. Po Voltaire, po Furioso 2, z matky Ceneta po Silvestr. A máma Dakota Second Life Z po Darko Ivano Roš. Bába Benita de Lubri po Skipi 2 a Zolana Parkury do výšky 160 cm. Kanan sám absolvoval náročnou sportovní kariéru, včetně účasti na mistrovství Evropy. Jeho jezdcem byl francouzský jezdec Michel Hecard. Dokázal zvítězit například v poháru národů na Vol. Dochovu dal řepce Quabri, Delis, Cavalier, Furioso, Poker de Tille, Kvanan, Zoro, Virinal, Evit Boy. Vynikající Krisna po Kanan, Mori Malone, který absolvoval světový pohár se svým jezdci Krumi a mladičky nadějný jezdí Bertrand Allen. No a samozřejmě nakonec jsme si nechali to nejlepší. Valach Vinov Bisonet, který se Steven Gerdátem zvítězil na olympijských hrách v Londýně 2012 v jednotlivci. Thank you.
Poslední převedený zajecký karáči from Second Life Z. Nyní se komise podělí ke krátké náročné poradě a myslím, že máme tu druhé, já si myslím, že ve dvě hodiny budeme moci požádat první lot, podobně jako dopoledne přehlídce a vyjádření v hale.